Takže já vás zdravím zase a dneska bych chtěl ukázat svůj štěteček, který mám prostě na svoji plešku, která je v ofenzivě veliké, že? Takže vždycky namočím tady takhle do černého, tak pěkně, pěkně napřu, že? Tady, tak. Tak, dáme to trošku tady dole, jo. Tak pak si tady vlastně obarvuju trošku ten svůj knírek, jo. Žďák, jak tomu říkám já. Prostě tahle ta štětka, podle mě nejlepší. Nejlepší, to nemá vůbec žádnou konkurenci, to má význam. To je prostě richtig! Ne.